kilometr pod jedné a Franta Čurák takhle byl cílová rovinka. On se hned po startu zůstal tam takhle stát a prostě učinil do zase. Thank you.
Samozřejmě nejlépe jsou na tom asi osičky, protože nejsou výkonově nějak. Tak nakonec to dopadlo, takže ten závod se nejel, protože do pádu je vlastně nastavitá na konci přídejí je řemeň. Velmi dneska důležitý. Dva ke třem metrům, tak při pěti lodích, deseti lodích už to má nějakých 30 jednoznačně. Ale uvidíte o tom závodě, že všichni jezdci vody úplně vnímá. Tím, co se tam hází ten gejzír vody a pocit má pilot zrovna, jak jemu to tady v téhle zatáčce jede zatočit téměř do pravého úhlu, jako kdyby pod vodou měli koleje, ale i tam jsou samozřejmě různé vody se různé. Člun přijede, je postavený na molo, tak mechanici okamžitě mokrý hazard a dávají na výfuky na ty konce. To není v tomhle případě, ten člověk má oči jako čela, že má to vysvětí, protože vidí to se. To ten musí dovolit tak, aby se nespálil, takže to je velmi prozaický důvod, proč se ty výfuky hladí samozřejmě provedení, je to všechno dnešně v případu Titan. Tak... My nejedeme pouťák, jedeme místo světa. Díky tomu, že skromně angličtiny zvládají maďarštinu, a jeho rodná slovenština je jednak respekt a řídit to opravdu s přehledem. Takže tohle mám praporku. Je, už jsem to tady vzpomínal, je to pro ně nevím, jestli za to je přesně prst nebo škoda, že tam někdy došlo ty kontaktu, takže není v pese. A tam je pokládám, že spolu ještě s Britem Wynem Turnerem je starý. Uvidíme, co Nikola Todorov, ten má startné číslo 72. Snaží se navigovat. Tak jsou si někdy velmi barevně podobní. Zůstal bych před tím molem někde trošku vysek, tak pak to není tak úplně jednoduchý. To někdy vypadá trošku úsměvně na molu. Číslem 5 se 21. března registroval polský závodník Paul Hart z Please. A hře pane budu muset opustit
poslední plot, který jsme se událi. Dobrý, na cestočko. No prostě pokud tu možnost neměli, to v této chvíle tak je třeba logické. Ty kluzáky, protože katamaran má vlastně ty jakoby dva plováky a tím pádem to oko na konci slouží k tomu, že se navlíkne na tu špičku, za kterou gumovým zakončením, aby to neklouzalo a pak se s tím dá pochopitelně. Když jsem říkal provedení, Marian samozřejmě si je u toho, dostat z toho podvozu na molo. Když se podíváte na ty podvozy, tak samozřejmě podvozy na 105. Tak se možná, že zastali do podvozu, jednotlivých podvozů, do té tam je jedno, co, jak může být použito, nebo spíš jiný výslovy řečeno, musí být použito, to znamená, kolik to nejspíš váží, tak jaký materiál tam musí být použito. Když se bavíme o motorech, tak jenom letem světem si říkáme na kategorii osy 400, tam je to něco jiného. To jsou motory japonské provenience, nicméně u nich jezdci nesmí vlastně na těch motorech ladit nic. V této kategorii se dá říct, že rozdíláme stav toho motoru, protože to, že nesmíte dělat úpravy, ještě neznamená, že všichni ten motor mají odpočetní kondiční motor. Výkonově vidět na 400, tak výkonově ten motor má... To znamená, že tato kategorie je 400, je taková... A chtělo by se říct juniorská nebo začátečnická, ale je to... To by bylo velmi, velmi slušné. A hlavně je potřeba si osahat, jestli tahle disciplína mě, jak říkají, hele, tady je to vlastně jakoby fair, tady se opravdu používá ta technika. Zvolí. Já když jsem se snažil zjistit si informace o osičkách, tak zadal jsem si osy 400 na internetu. Co Norové na těch osičkách předvádí, tak to bylo, to mě opravdu šla, jako šel mě mráz po zádech. Se na to neserlo podívat. Protože naši troje, tak aby ho zatížili, co nejlépe zatočili a po zatáčce zase hůř než motokrosu. Jezdci do sebe naráželi, to bylo neuvěřitelné. Neviděl jsem tam žádnou kolizi, že by jeho loď převrátil, ale bylo to fakt to bylo, že to vypadalo jako víc moc, než jako další krasavec nebo je přijíždí. Takže jezdec tedy, vidíte, a je to kolikrát i pověrčivost, kdy je to leta se stalo, že jsem vlastně na každý závod, na každý ten závod, jaký měsím a tak. Ono to molo není úplně moc široké, takže vidíte, že chlapi musí seca karmensky koukat pod nohy, kam šlapou. Říkáme, v loňském roce jsme tu měli několik nedobrodců na startu u první motory, hodili ty rovody, tak budou mokrý zase kompletně všichni celý molo. Ale ten přechodný stav, můžeme se z toho radovat. Thank you.
No, to podle mě dobrý, to znamená malotné kopaní. Tady byl na opravdu byl, on pane ty ten drží tu dovarné pohledení, také to jednou naladili. Velmi výborně zpomalil, pak tam ta sebra, to samozřejmě je, je potřeba ho u toho mola přidržet, otočit, vydáno na molo a uvidíme. Jenom nějaká formě, která je s tímhle tím člověm, který je tahán ven, no tak... Žádná voda tomu stroji neuškodila, ale když dostane takovouhle cejku, tak to pochopitelně může mít neblahý vliv. Můžete představit, co by to udělalo. Voda má několik zásadních vlastností nedobrých pro motor. Jedna z hlediska motoru celého toho, celé té mechaniky, od vody to je nic příjemné. Tak tady motorka vyráží. To vystříkává, vysušuje. Stejně se to vždycky ještě úplně nepodaří a někde kousek vody zůstane a pak to dělá neplechu. Takže byť je to vodní sport, tak samozřejmě voda pro motory. Tak akusticky to úplně jako, že bych řekl, že mi tenhle zvuk motoru nějak úplně super ladí. To plný plyna jedete. Ten pilot samozřejmě musí, a v podstatě jakoby jedinou odezvu, kterou má, tak jednak je to chování člunu, to je pochopitelný, ale samozřejmě byl osobní váhu. Yo, man, she fucking got you.